Za oblast specificky správce Fondu kvalifikovaných investorů já bych řekl, že je pozitivní, že zase končíme ten rok s větším počtem fondů, než jsme začínali. A takže ten operační model toho, že, že, že je to vhodná struktura pro investice, nadále trvá i vzdor tomu všemu, co se, a co se děje. A ale samozřejmě, protože soupeříme na tom trhu a o, o peníze, a řekněme, investorům. Tak tak určitě jsme se museli naše fondy vyjednat s hodnotou vlastně výnosu na depozitech, protože tam, kde jsme před rokem a půl nabízeli přednostní výnos ve fondu třeba 5,5 a bylo to velmi atraktivní zhodnocení při spořícím čtu do 1%, tak logicky tyhle ty konstanty nám nyní neplatí. Ty fondy na to v řadě případů museli reagovat. Mluvím teda o fondech, které mají zájem o prostředky externích investorů, o těch fondech, které jsou pro uzavřené skupiny, tak tam ten dopad, bych řekl, není, není signifikantní za nás. Fondy kvalifikovaných investorů nejsou vhodný investiční instrument na krátkodobou spekulaci. Takže zpravidla, ty naši investoři s námi jsou déle a v horizontu tří a více let je naše zkušenost, že zatím vždycky ty naše fondy tu inflaci porážily. To je to, co já do jisté míry cítím na tom, na tom trhu, že ta poptávka po jako vyšším výnosu, který ochrání ty prostředky před inflací, existuje. A, a tady rozhodně bych nikomu nedoporučoval prodávat nemovitostní fond a jít do, do úvěrového. My třeba tato, tato investiční strategie, kde se přeliv toho kapitálu z těch nemovitostních fondů nebo developerských fondů přesouvá k těm zaměřeným na distress aktiva a Investování do půjčování equity, tak, tak to vidíme. E, takže spíš bych doporučil investorům e, podívat se na to, jak mají naředěnou tu investiční strategii a, a, a jestli nějakou část těch prostředků, které posílají pravidelně, nepřeskupit s ohledem na ty aktuální tržní příležitosti. Některé fondy na tu situaci reagují krátkodobým třeba na navýšení toho přednostního výnosu, e, tak to, to je nepochybně příležitost, jak aktuálně této aktuálně situace e, využít. Pořád nabízíme hodně unikátní koncept více druhů investičních akcí a s různou mírou rizika a výnosu u stejného fondu. A z pravidla, z pravidla ti, kdo si u nás fond založí, a rozumí tomu biznesu, což, což teda pro většinu našich fondů je charakteristické, že je za ním nějaká konkrétní věc. Stavění retailových parků nebo stavění jaksi, jaksi bytů, případně. Nákupy, nákupy společností, výkupy z konkurzu a restrukturalizace, tak s tímto přichází skupina zakladatelů a, ta, a, a jak si, jak si, ta dostává ty akcie výkonnostní nebo výnosové, které nesou přednostní ztrátu, ale nezastropovaný zisk. Zatímco pro ten trh vlastně nabízíme prioritní nebo prémiové akcie, které mají přednostní podíl na zisku, ale je někde hodnota té equity zastropovaná tím maximálním výnosem. A proto pro ty naše investory je poměrně důležité vědět, jakou hodnotu v těch fondech mají ty zakladatelé, protože to je pro ně často důležitější parametr než ta výkonnost toho podkladového aktiva krátkodobá. Dokud je tam nějaký poměr, že, že je tam řekněme na 100 milionů zakladatelé a 200-300 milionů těch externích investorů, tak to funguje relativně v dlouhodobém horizontu. I kdyby to podkladové aktivum nevydělávalo, tak oni jsou na svém výnosu. To je jedno třeba z parametrů, který uh, i investiční zprostatkovatele u těch fondů velice dobře sledují a je to, je to takový, uh, bych řekl, zlatý standard uh, uh, přiměřenosti té investice. Kolektivní investování je svého druhu regulované finanční odvětví a rozumné státy v Evropě i na světě tak kolektivní investování podporují. Jsem rád, že v rámci úsporného balíčku jsme s jsme výjimkou zdanění investorů při odkupu na 40 milionů, což je nějaký návrh v legislativním procesu, neznamenali nic, co by ty fondy mělo, mělo postihovat. Uh, to by to by no, na nás třeba mohlo dopadnout nějakým přesunem toho kapitálu do jiných destinací, kde, kde se to kolektivní investování podporuje uh, více. Uh, a jsem rád, že o ničem takovém jako neslyším. Byť ty návrhy uh, samozřejmě, uh, samozřejmě třeba před rokem uh, tady, uh, tady byly. Tak to nepřivolávejme. <laughs> Já jako, chválím to, vzdor, tak jak se kritizuje ten úsporný balíček z těch či o něch věcech, tak. Tam, kde něco nezasahuje, tam bych řekl, že, že, je, to že je to vyhovující. Někde se říká jako, za ta zásada nerušit fungující. Jo? Tak myslím, že vám to funguje. Ty fondy jsou prospěšné, té ta ekonomice je tak, jak jsou dneska nastavené, a do té lehké architektury bych e, i daňové e, jako, jako nesahal. Tak to je jeden aspekt. E, druhý z hlediska toho vývoje, je, tak, tak je to, to ESG a ta, ta podpora těchto těch věcí, která Víme, že to je, víme, že ty fondy v nějaké době budou světlozelené, tmavě zelené nebo nezelené vůbec. E, takže to bude pro ně určitě nějaká výzvať už teda té certifikaci nebo revizi těch, těch investičních strategií. A na druhou stranu vidíme, že, že mh, jako tak celková koncepce té ujasněnosti, co to ESG je, e, není úplně e, jako hladká, no? nebo, nebo pro mě bezrozporná. Jestli říkáme, tak je to šetrné k životnímu prostředí, to je pro mě uchopitelné, ale máme tam mít i ten prvek sociální, no tak jestli, že jestliže, jako, jako budu nějakým způsobem z hlediska toho environmentálního postěhovat investice do třeba bezemisních technologií, což mi omezí levná auta, tak se mi to zdá, že to není tak úplně jako sociální. Takže uvidíme, kam tenhle ten směr té regulatory nás bude tlačit dlouhodobě. Tady nad tím mám otazník, ale zase nevím, mám to nějak, nějak dramaticky. Nemít všechna vajíčka v jednom košíku? A, a, a my v rámci jako jednoho zprávce umožňujeme diverzifikaci do více, více fondů a je to velmi často využívané. A doplnil bych toho druhou zásadu, při tom investování nedávat nikdy peníze do toho, čemu úplně nerozumím. No, to Vzdor tomu, že mi všichni říkají tohleto aktivum a výnosnost a všichni, eh, jak si do toho investují a je to bezrizikové, tak pokud si nejsem jist, co se v tom investičním vehiklu skrývá, tak rozhodně neinvestuji.